Wow. Možná trochu netradiční úvod dnešního videa, každopádně zdraví vás všechny Balonek a dneska se podíváme na nový addon od Trustmasteru s označeným SF1000. Pojďme na to. Možná se říkáte vlastně, proč ten člověk začíná hnedka slovem wow a já vám to vlastně možná ze začátku jenom rychle shrnu a potom si to celý rozebereme. Já když jsem tenhle ten addon od Trustmasteru rozbalil, nebo když mi ta krabice přišla a takový ten celkový proces toho unboxingu procházel, tak já jsem si říkal, wow, tohle opravdu vyrobil Trustmaster? Jakože fakt? Tenhle ten pocit, který si vybavuju, jsem měl naposledy u Trustmasteru, někdy, když jsem rozbaloval páku TH8A a TSSH. To jsou opravdu produkty, které za tu cenu, kterou Trustmaster je prodává, jsou opravdu na vysoké úrovni, v krásném zpracování a opravdu neříkám, že ty všechny ostatní produkty, ty volanty, že nepůsobí vlastně tak dobře. Ale opravdu v tom celém portfoliu toho Trustmasteru se najdou občas nějaký výrobky, které si opravdu člověk řekne wow, ať už to byla právě ta TH8 nebo TSSH. No a teď v tuhle chvíli jsem tenhle stejný pocit měl u addonu SF1000, neboli replika Ferrari závodního addonu z Formule 1. Každopádně, možná úvodem toho dnešního videa, vím, že pár z vás už tenhle ten addon má, tak pojďme udělat takový trošku opak. Vy, co ho máte, mi v komentářích napište a všem ostatním, jestli jste měli stejný pocit a jestli jste si říkali, jestli tohle opravdu vyrobil Trustmaster a jaký jste z toho měli ten první dojem, první pocit a uvidíme, jestli se třeba shodneme na stejném pocitu, na stejném dojmu. A možná tím i potvrdíme těm ostatním lidem, kteří třeba pro tenhle ten Trustmaster mají oko, že to je možná důvod o něm dále přemýšlet. Ještě než se podíváme na obsah balení, který je vlastně poměrně dosti skromný, pojďme si něco říct trošku o historii vůbec addonů od Trustmasteru a konkrétně takových těch open wheelů, neboli formulových addonů. Víte, mnozí z vás, kteří trošku sledujete portfolio Trustmasteru, že hodně dlouhou dobu Trustmaster prodává taky repliku už jednoho formulového addonu, který už je tady opravdu velkou řádku let. Je to replika, jsem si to tady napsal, z roku 2011 z formule F150, opět Ferrari, tady opět zase ta korelace s Ferrari funguje opravdu na jedničku, co se týče Trustmasteru. No a tenhle ten rim byl poměrně dosti úspěšný, ale měl spoustu výtek od hráčů nebo od závodníků, kteří mu vytýkali různé věci. A tím pádem vlastně po x letech přichází SF1000 a spoustu těch věcí odstranilo nebo vyřešilo, samozřejmě na úkor i nějaký ceny, která je samozřejmě tady vyšší oproti tomu staršímu modelu, ale musím říct, že opravdu je to razantní skok a velmi těžko se mi hledá na tomto addonu nějaký zásadní zápor, možná tak, jako to bylo u toho starého addonu. Drobné mušky tam jsou, určitě vám je tady zmíním, ale jich opravdu málo, takže pojďme se na to podívat. Co se vytýkalo hlavně tomu addonu z roku 2011, tak to bylo spousta prvků, které byly čistě jenom maketou, nedaly se žádným způsobem ovládat, nebyl tam displej, nebyly tam ledky a už vůbec tam nebyla duální spojka, tak jako ji známe právě z Formule 1. To zpracování je samozřejmě také oproti tomu starému addonu úplně někde jinde. Pokud si podíváme na obsah této krásné krabice, kterou Trustmaster vybavil, tenhle ten addon, musím říct, že už jenom to samotné balení. Opravdu nevím, jestli tohle je čistě práce Trustmasteru, anebo se na tom nějakým způsobem podílí i Ferrari, na tom vizuálu, jak má vypadat to balení, jak to má na zákazníka působit. Ale opravdu já, když jsem tohleto balení rozbaloval, tak vlastně jsem z toho měl takový ten pocit,
Určitě ho možná znáte z rozbalování nějakých takových jako prémiovějších věcí, prémiovějších hodinek, prémiovějších telefonů, prostě různé elektroniky, kde to opravdu není jenom hodně usazeno na ten poměr cena výkon, ale je tam takový ten příjemný pocit už jenom z toho samotného rozbalování. Takže krásně zpracovaná pevná krabice, žádná bublinková folie, žádný polstrování obyčejným v uvozovkách novinovým papírem. Opravdu to balení je na špičkový úrovni, v krásném semiši. No a ten obsah není nějak zásadní, samozřejmě je to pořád jenom add-on. Pořád k tomu potřebujete nějaký volant. Já konkrétně jsem měl možnost testovat na volantu, na který se také podíváme v takovém kratším videu, a to byl Thrustmaster TGT2, revidovaná verze od první verze TGT. V dalším videu se na něm podíváme, takový kratší video, kde si spíš jenom shrneme, co se tam změnilo, takže já jsem testoval na tomhletom volantu. No a jak jsem říkal, v tom obsahu balení je, co se týče SF1000, samotný rim, neboli add-on, záleží, jak vy tomu sami říkáte, každý tomu říká úplně jinak. Máme tam samozřejmě nějaký stručný manuál na používání, ten podrobnější manuál potom je lepší si najít na webu. No a co se týče ještě dalšího toho obsahu, tak je to montážní imbusový klíč, jsou tam 4 šroubky a je tam datový kabel USB-C, se kterým si vy vlastně potom děláte aktualizaci firmwareu toho samotného addonu. Možná si říkáte, proč tam je imbusový klíč a proč jsem změňoval ty 4 šroubky, tak tady na té zadní straně vy můžete totiž namontovat vaše řadící pádla. Jsou odendavací, pod nimi je vlastně ten datový konektor pro aktualizaci firmwareu a možná pro nějaké budoucí změny v dohledné době, co se týče třeba i těch displejů. Zatím není nic potvrzeno, ale samozřejmě ta možnost tady se naskýtá. No a co se týče těch pádel, tak Thrustmaster vlastně nabízí v základu tyto řadící pádla, které tady máte, takže pádla s magnetickým řazením, a nebo si můžete pořídit takovou upgradeovanější verzi, kterou já jsem sice neměl možnost testovat, ale měla by být o něco lepší, co se týče snímačů, a to je verze pádel T-Chrono. Co se týče kompatibility displeje, vlastně těch dat, které zpracovává ten samotný RIM, já to tady nebudu vypisovat, nebudu to říkat, protože ono se to postupně bude v budoucnu měnit, bude se to postupně přidávat a pak už by to video bylo neaktuální, takže rozhodně pokud teďka o něm uvažujete a chcete zjistit, jestli ten váš závodní titul je podporován, tak doporučuji se mrknout na oficiální stránky Thrustmasteru, tam najdete veškerý aktualizovaný seznam podporovaných titulů a podle toho samozřejmě můžete vybírat. No a teď už se teda pojďme podívat na to samotné zpracování a následně potom na to používání, který jsem měl možnost testovat. Opravdu, co se týče srovnání s tím starým RIMem, tak tady doznalo opravdu velkých změn, velkého progresu a opět znova navazuju na to, když jsem na začátku říkal, wow, tohle vyráběl Thrustmaster, protože jsou tady opravdu prémiovější materiály, hlavně co se týče základní nosní desky, která je opravdu z pravého karbonu. Je to deska z nějakých zhruba 3 mm, takže žádná, jenom taková folie, opravdu nosná deska z karbonu. Pěkná, opravdu hezky zpracovaný, zalícovaný, všechno opravdu sedí tak, jak by mělo. Tlačítka, kterých je tady opravdu dosti na výběr, s velmi pěkným stiskem. Já tam už tak prostřihnu takový ASMR video, jak je to dneska moderní, kde si můžete poslechnout, jak jednotlivé ty prvky mají zvuk, jakou mají odezvu. Takže stisk těch jednotlivých tlačítek je opravdu tuhý.
s jasnou odezvou. Opravdu tady si myslím, že by člověk neměl problém i v závodních rukavicích, i se sluchátkama. Okamžitě máte velmi pěknou odezvu toho stisku a myslím si, že jsou to vůbec jedny z nejlepších tlačítek, které zatím byly na Adonech, co se týče Trasmasteru, vůbec použity. Máme tady samozřejmě i rotační enkodéry, jak jsem zmiňoval na té staré verzi F150, ty rotační enkodéry nefungovaly. Tady už je takový trošku kompromis, možná je to i jako pozitivum velký, ale je tam trošku i menšího negativa. Jak jsem zmiňoval, jsou tady menší negativa a jedním z nich jsou ty enkodéry. Oni mají sice krásný chod, krásně opravdu fungují, mají svoje funkce, ale to je to, co zmiňuji, že ty funkce jsou trošku omezené. V tom slova smyslu, že dost těch enkodérů používáte na nastavení toho displeje, takže přepínání jednotlivých položek nebo pohybu v menu toho samotného displeje. A ne tak všechny enkodéry můžete využít na nastavení pro vaše volné využití v tom závodním simulátoru. Menším bonusem aspoň je to, že i pokud ten enkodér není možné použít na vlastní potřeby ve vlastním simulátoru, tak minimálně jeho stisk funguje jako tlačítko, takže aspoň tady ta přidaná hodnota je. Nějaké rotační enkodéry samozřejmě k dispozici máte. Jsou to tady ty palcové, já tomu říkám palcové, opravdu s velmi pěkným chodem, velmi pěkným tvarováním, takže opět v rukavici asi zřejmě nebudete mít vůbec žádný problém. No a co se týče takové specialitky, která mě tady opravdu překvapila, možná dvě specialitky, které mě tady překvapily u tohoto závodního addonu od Trasmasteru, tak je tento páčkový vypínač. Ano, je to vypínač, je to on-on. A já když jsem to rozbalil, tak jsem si říkal, k čemu to je. A je to prostě jenom k vypnutí displeje a těch ledek. Tohle je možná vlastně první závodní rim, protože jsem si jich opravdu spoustu prošel. Měl jsem rim od Simulaje, od Fanateku, od Cube Controls a pokud si dobře vzpomínám, tak žádný rim neměl vypínání. Ano, vy nevypnete sice celý ten rim, ale nebo addon, ale vypínáte ten displej s těma ledkama. A já když jsem o tom přemýšlel, tak ono to vlastně vůbec není špatná varianta, protože může se opravdu stát třeba při nějakých závodních večerech, kdy nechcete být nějak zásadně oslňováni, že si prostě chcete vypnout anebo ten displej zase zpátky zapnout. Co se týče osvětlení toho displeje a těch ledek, myslím si, že to je velmi dobře vybalancováno, co se týče intenzity záře. A rozhodně jsem neměl problém s tím, jako třeba právě oproti produktům jiných značek, že by mě to nějak zásadně oslňovalo, anebo naopak to svítilo tak málo, že jsem to ani nevnímal. Takže jak jsem říkal, některé enkodéry jsou na přepínání typu displeje a samozřejmě i stránkování těch jednotlivých displejů. Zatím jich tam není moc v nabídce, myslím si, že ale obsahově jsou velmi solidní a věřím tomu, že do budoucna buď Trasmaster rozšíří ještě výběr těch samotných displejů, anebo tam bude možnost možná si tvořit i nějaké vlastní displeje. To uvidíme. Jeden z enkodérů, který mě tady překvapil, a to je ta druhá věc, kterou jsem zmiňoval, že je pro mě opravdu velkým překvapením. Když jsme si tady na začátku říkali a představovali ten rim, tak pod řadícími pádly máte samozřejmě duální spojku, což jsou tyto dvě pádla. Pro ty z vás, co nevíte, k čemu by to sloužilo, tak vlastně slouží to k tomu, že vy si nastavíte záběr spojky do určité pozice, druhou půlku pustíte nebo zmáčkněte, a jakmile zhasnou startovní světla, v jednu půlku spustíte, začne vám zabírat spojka a tou druhou polovinou pomalu pouštíte a krásně se rozjedete, aniž byste potřebovali spojku pedálovou. Samozřejmě v ruce je mnohem větší cit pro rozjezd. K tomu slouží duální spojka. Ale co mě u té duální spojky hrozně moc překvapilo, tak to je enkodér, pokud se nepletu, tenhle s podpisem GRIP, doufám, že se to nepletu, jeden z těch dvou, myslím si, že to je ten GRIP, kdy tady máte čtyři pozice toho, jak ta duální spojka funguje. A to mě opravdu překvapilo u Trasmasteru a u poměrně, nechci říct levnýho addonu,
ale prostě u addonu, který vlastně je teďka takovou úplně takovou novinkou v poli celého tohleto portfolia od Trustmasteru, tak to je, že vy si můžete vybrat 4 způsoby, jak ta spojka má fungovat. Pokud se nepletu, myslím si, že jsou to 4. Takže ta první je, že vy prostě používáte tu duální spojku, kdy ta osa je rozdělená, jak jsem říkal, nastavíte si záběr, potom pustíte, začne ta spojka zabírat. Další variantou, kterou vám nabízí Trustmaster, tak to je možná i pro lidi, kteří jsou nějakým způsobem handicapovaní, co se týče nohou. Nemůžou třeba nějak ideálně používat nohy na ovládání pedálu, tak vy můžete ty pádla používat jako osy místo pedálu, to znamená plyn, brzda. Zkoušel jsem to. Je to těžký pro mě si samozřejmě na to zvyknout, ale dá se to. Což je velmi zajímavé, že Trustmaster tou cestou šel. Dále je tam varianta, kdy si můžete rozdělit spojku na jednu osu a pak máte další přidanou osu, která je solo nastavitelná. Takže vy vlastně máte jednu spojku osu, pak máte pedály a pak máte ještě jednu další osu jako solo. A čtvrtá varianta je, že vy vlastně máte solo pedálovou spojku a pak máte tyhle ty každou páčku jako osu, ale ne plynovou a brzdovou, ale osu, kterou si můžete nastavit pro nějaké vaše volné použití. Takže musím říct, že tohle mě od Trustmasteru strašně moc překvapilo a jsem za to opravdu moc rád, že tahle ta varianta tady je, protože máte opravdu velký výběr pro to, jak tu spojkovou nebo jak tu dual spojku používat. Je to opravdu čistě jenom na vás. Samozřejmě asi možná drtivá většina z vás to bude používat jako klasickou dual spojku, ale pokud máte třeba nějaký zdravotní handicap, můžete na ten rim využít i jako plyn a brzdu. Je to čistě na vás. Co se ještě týče té čelní strany, tak opravdu tlačítka jsou polepená takovými pěknými polepy. Vypadá to, že jsou i možná trošku nějak jako zalakovaná, možná se mi to zdá, ale opravdu tady není nějaký pocit toho, že by se ty polepy měly strhávat. Samozřejmě někdo z vás může namítat, že by si to rád polepil nějakými svými vlastními polepy, ale tady by asi dobrý bylo zmínit to, že ty polepy jsou dány kvůli tomu, tak, jak vypadají, že to je prostě replika SF1000 a tím pádem samozřejmě to musí nějaký jako ruku v ruce s tím, jak ta replika má opravdu vypadat. Máme tady krásný pogumovaný madla, který velmi pěkně líciou, nejsou tam žádný otřepy, občas na nějakých těch rimech, možná i na tom starým addonu od Trustmasteru, tom formulovým, jste viděli, že na těch gumách byly takový ty divný otřepy, po té zápustce, tady je to opravdu krásně zapracovaný, velmi příjemná guma, taková ne extra měkká, zas ne extra tvrdá, myslím si, že tady se to opravdu zase povedlo. No a co se to týče displeje, tak je to IPS panel, myslím si, že i o docela slušný uhlopříčce, takže ty informační prvky, jednak jich tam poměrně dost na těch displejích, které jsou k dispozici a jsou krásně čitelné i za jízdy. A jak jsem zmínil, ty ledky neoslňují, je to velká řada ledek, takže rozptyl těch otáček toho motoru tady máte jasně patrný a máte tady i po stranách takzvané flag ledky, které vám případně v závodních titulech můžou naznačovat i vyvěšené žluté vlajky. Pokud se podíváme trošku na tu zadní stranu podrobnějc, tak samozřejmě ten překryt tady je sice plastový, ale je to čistě jenom překryt. Já jsem si našel jedno video, kdy ten daný člověk tenhle ten addon rozdělával, protože mě zajímalo, jak to vypadá uvnitř, co je tam hlavním nosním prvkem. Samozřejmě tohle mám čistě jenom půjčené, nemůžu si to dovolit rozdělávat. A pokud se tady na tom podíváte, tak na takový ty klasický Trustmasterovský redukci, tak za ní je kov. Je to hliník nebo dural. A to je hlavní nosnou částí, která je vlastně propojená s tou čelní deskou tohoto addonu. A to tomu dává opravdu velkou tuhost. Nedochází tady k žádnému kroucení. A musím říct, že to je možná za mě jeden z nejtužších vůbec addonů, který jsem od Trustmasteru měl možnost testovat. Opravdu tady to spojení toho karbonu a toho hliníku je velmi, velmi znát. Co se týče těch základních pádel řazení, neměl jsem možnost testovat ty v uvozovkách lepších, ten v uvozovkách lepší model T-Chrono, ale aspoň za mě
nevím, nemám pocit toho, že bych tomu řazení měl něco vytknout a že bych měl pocit, že bych si měl ty T-Chrono pořídit, ale říkám, neměl jsem možnost testovat, nevím. Co se týče těch základních pádel, krásná magnetická odezva. Zase, někdo tady může namítat, že to dělá dost hluku, že to může třeba někomu v domácnosti vadit, což absolutně chápu, ale prostě pokud někdo hledá opravdu repliku, tak jak to má být, tak tohle je opravdu závodní řazení na dost vysoké úrovni. Je to vlastně takové to formulové řazení s tím překlopem, to znamená, že vlastně pokud mačkáte na jedné straně, tak na druhé straně vám to pádlo jde na druhou stranu a samozřejmě i opačně. Opravdu jasný, čistý řazení, neměl jsem žádný problém s přeřazováním nebo s mispodřazováním a krásný, co se týče i zpracování, je to opět zase nějaký frézovaný hliník a myslím si, že jenom ta samotná zadní strana opět tomu addonu dodává takový krásný punc celkového toho dojmu, jak ten addon působí. No a takové mé závěrečné shrnutí z používání tohoto addonu. Samozřejmě můžete si říkat, když jsem začal to dnešní video slovem wow, že tady žádné negativa nejsou, opravdu je jich málo. A za mě je to, jak jsem říkal, jeden z nejpovedenějších a nejkrásnějších produktů od Thrustmasteru. Co se týče mého použití a mých zkušeností, tak opravdu grip, neboli takový tento usazení rukou a používání za mě absolutně bez chyby, ať už co se týče použití bez rukavic, s rukavicema, někdo to používá rád, někdo ne. To ovládání těch jednotlivých prvků a to rozpoložení, možná i tím, že to je replika, vychází to opravdu ze závodního addonu, tak samozřejmě to rozpoložení tlačíte k tomu, jaké je adekvátní a proto se to i velmi pěkně používá. Krásný stisky jednotlivých tlačítek, neměl jsem vůbec žádný problém s řazení, duální spojka za mě i s tou možností výběru, jak ta duální spojka má fungovat, obrovský palec nahoru a možná to menší negativum, který u ní, jak jsem říkal, že nejde nastavit nějaká pevná fixní pozice nějakým enkodérem a musíte si to přidržet rukou, ale na to se opravdu dá velmi, velmi jednoduše zvyknout. Display velmi pěkně přehledný, jak jsem říkal, možná v budoucnu přijdou nějaké vlastní displeje nebo rozšíření displejů, to vám zatím nedokážu potvrdit a jsem na to opravdu hodně zvědavý, je tam také podpora Wi-Fi připojení, takže bude zde možno samozřejmě možná i připojit na dálku přes bezdrát. Takže možná si vlastně říkáte, že tady mluvím jenom o těch superlativech. Ono velmi těžko se tady hledají nějaké zásadní nedostatky. Za mě možná také trošku ta negace, která nebo negativum, které tady u toho je, že sice jsou vlastně všechny ty prvky funkční, ale některé ty enkodéry opravdu slouží jenom na nastavení stránek toho displeje. Možná to nepovažujete jako negativum, protože tady to portfolium těch jiných enkodérů, které jsou pro vás k dispozici a těch jiných tlačítek je opravdu široké. Ale samozřejmě někdo to namítat může a bylo by dobré to tady rozhodně zmínit, že zatím aktuálně ty enkodéry, které jsou možné použít pro nastavení displeje, nelze nastavit pro vaše použití třeba v simulátorech. Pro někoho to může být problém, pro někoho ne. A uvidíme, jestli třeba nějaká podpora rozšíření dál v těch závodních titulech neumožní to, že vy můžete ten enkodér místo nastavení pro displej použít pro nastavení vašeho simulátoru. Za mě prostě tomuhle rimu já nemám zásadně až tak co vytknout. Prostě jsou to drobné mušky, které by se samozřejmě daly ještě vylepšit. Nic není dokonalé. Pro někoho z vás samozřejmě může být negativum to, že je to poměrně dost vysoká cena za addon od Thrustmasteru, ale tady bych zmínil to, že rozhodně jsou na trhu addony, které jsou mnohem, mnohem dražší a můžou velmi směre konkurovat, nebo spíš Thrustmaster může tímhletím minimem velmi směre konkurovat kvalitě
rimů, které jsou na mnohem vyšší úrovni, rimů, který stojí 25 tisíc, tady se pohybujeme u nějakých 9-10 tisíc, takže rozhodně se nebojím, co se týče kvalitativního používání nebo kvalitativního zpracování těchto rimy, s nimi srovnávat, ale pokud jste v ekosystému Trustmasteru a rozhodně chcete něco na opravdu špičkový úrovni, tak s tímhletím nemáte šanci udělat chybu a za to dávám ruku do ohně a prosím vás, lidi, kteří máte už tenhle ten rim doma a nějakou dobu na něj jezdíte, zkuste napsat vy do komentářů, jaký vy na to máte názor, jestli se shodujete se mnou a jestli opravdu proto pro vás bylo takový překvapení jako pro mě. Pokud byste samozřejmě k tomu měli nějaké dotazy, klidně pište do komentářů, pokusím se vám je zodpovědět. Pokud si tento produkt pořídíte, tak rozhodně vám držím palce, ať vás to s ním baví. A já vám děkuju za dnešní sledování dalšího videa o produktu od Trustmasteru a v následujícím dalším videu se podíváme na to zmiňované TGT2, což je revidovaná nebo revizní verze volantu, který já jsem sám používal a také na ně mám tady video. Mějte se tedy krásně a motorsportu zdar.